Přišel velký třesk a zrodil se nezměrný vesmír se svými elementárními částicemi, hvězdami a planetami. Zamilovaná zvířata. A byly tu atomy a molekuly a síly, které na ně působily. A bylo tu slunce a země, sopky a oceány, poezie větru a hudba vod. Na obzoru byl příslib buněk a nekonečné různorodosti živých tvorů. Život zrodil milostnou extázi a stal se zázrakem. Země se pokryla květinami a objevila se zvířata. Ta dala vzniknout gestům a řeči touhy, peří a srsti, zbarvení a kostýmům, předvádění se a pózám, vzdechům, výkřikům a ševelení. Osvojila si 10 000 svůdnických her. Když se nakonec vyvinul člověk, zdědil tu potřebu dávat radost jiným. Molekuly lásky jsou stejné u lidí i u zvířat. Nastávaly večery, přicházela rána. Míjeli mrazivé zimy a jara plná naděje. Ptačí písně se spojily v pestrou harmonii. Někdy dochází k neschodám, někdy se tančí, někdy jde do tuhého a jindy prší polibky. Celá země se oddává umění lásky. Jen se dívejte a poslouchejte. Ti, kteří to jsou schopni, pochopí. Pojďme se potěšit pohledem na tajemství života. Thank you.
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 A byla tu země a byl tu život. Díky lásce dal život na zemi vzniknout miliardě zvířecích druhů. Z té miliardy jich dnes zůstalo 10 milionů. A z těch 10 milionů se pouhý jeden druh stal člověkem. Každá bytost podléhá vlivům chemie přitažlivosti. Každý si vybírá protějšek, který mu omamně voní. To kouzlo přetrvává z generace na generaci. Nově narození nahrazují ty, kterým se již energie nedostává. Osudy se kříží, nejsou tu žádná tajemství k řešení, ale oči milenců spolu hovoří a v očích potomka je vepsaná matčina naděje. Nic nemůže zaručit, že ten křehký zázrak potrvá. Země se točí dál a dál v nekonečnosti vesmíru. Míjí její úsvity, soumraky a roční doby. Všechny krásy slunce, země a života, obohacení přítomnosti miliardami uplynulých let, jsou nositeli těch krásných jmen, láska a věčnost. Thank you.